that a dinosaurus, jo? Okay. A rovno si zahrám nějakou tu hru. Dobrý, jsme tady. Nedivte se mojemu jménu, jo? Okay. Necháme udělat ty. Je to takhle perfektní. Dobrý, hnedka jdu pro tamten šroubovák, který se nám bude hodně hodit. Jo, já jsem tady, dobrý. Dělejte. Kamo, může trochu to pohnout? Kamo! Ej, sekera, jděte pro tu sekeru. Jáš, proč do mě boucháš? Nebo už do mě. A nechali jsme tam toto. Čekaj, já to asi budu nést rovnou už tady, ať... Ježišmra, to nechtěl. To budu nést rovnou ještě tady, ať máme už něco přichystaného. Takže na potom. Chápete, ale tím máme nějaké zásoby potom, jak budeme začínat další level. Máme dřevo a máme kamen. Chceme mít hodně kamena a hodně dřeva. Což je vlastně podstata té hry, je potřebujeme těžit. Jako, mně se líbí na tom, že to je ta spolupráce. Takže spolupracujeme a nedělá každý něco sám. Ale myslím si, že zásoby zatím máme dobré. Už nám stačí pár kolejí. Tak dobrý. Máme jenom dvě zatím, takže já bych vzal... Hodilo by se nám hodně toto a toto, ano. Tak, perfektní. Okay.
Tak, dobrý. Kde jsem? A se mi to nehýbe. Dobrý. Víš, tak ovládání je hrozně divné, mi připadá, protože pokládám ty koleje mezerníkem, chodím BASD a beru to mezerníkem všechno, takže je to docela divné. Ok, udělej tam mezi tím ten šutr. Já si myslím, že zatím nám to jde perfektně. Dodávka kolejí. Čekat. Třeba taky hodně šutráku. Šutrák, hop. Jo, sorry. Ne! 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 Kaž, to bude tamhle nahoře, jasno. Dřevo. Oscar, já nemůžu. Lidi, teďka tady v pozadí bude Oscar, moc se omlouvám. Ale Oscar prostě nemůže pochopit to, že všechno dostal a chce ještě. A jinak bude tlustej. Skrý papání už si dostal. Ne, já nechci těžit. No, vem to si to. A měli bychom taky brát ty koleje. Perfektní. Dobrý, že tady ta hra se vůbec neseká, takže jako v pohodě. A my budeme, co budeme dělat s těma zvířatama? Musíš je nějak zabít nebo něco s nimi odstranit, že? Že můžu vzít a hodit do řeky. Ne, tak do řeky nemůžu. Já je vezmu sem. Já hodím někam úplně dopryč, aby to... Tak. Hoď to tam. Hop, zásoby se nám budou hodit. Tak díky. Ten typiček je hodnej. Ale už by se nám hodilo i nějaká... Já jsem měl ještě nějaký čtvrtý, on se připojil někdo. Každá pomoc se nám bude hodit. Tak když jste se ptali, ano, včera to bylo tady ta hra zadarmo. Měli jedinou šanci si ji koupit zadarmo, teda stáhnout. Ne, ona myslím, že je ještě dneska. Zadarmo je tady ta hra na Steamu. Měla by být, myslím, 3 dny teďka. Takže... No, jako nevím. Okay. Jde to tam dát, ne? Dělej! Nemáš ten kyblík? Kdo má ten kyblík? Jo, tady je ten kyblík. Dělej. Kyblík. Dobrý. Na poští. Hodím to samé. Ne, tam to nechci, toto nechci. Uhni. No a co tam ta nebo co to vůbec je to nějaký berán? Je to sem. Rychle dřevo. Uhn! Normálně hodím pod kole. Uhni. Padni. Uhni, ty seš úplně neno... Kámo, proč by nějaká ovce? Prostě jsem random přišla a řekla si, tak já jim to tady budu kazit, no skvělý. Ovce. No a
jako nevím, jestli to je úplně ovce, ovce to asi není, no. Dělej, já to tady vymazkám toto. Dobrý, perfektní. Já bych sem teďka vzal tady toto. Skvělý. Perfektní. Tady udělám tu dráhu, ať se to aspoň trochu to. Já jsem, ej, on se takhle bude nalívat ta voda, tak to je dobrý. A, tak to je hodně dobrý. Hop. Šimada, dělej. Zase mi to nebo ten vlak je tak, takový trochu teďka rychlejší. Můžeme tam dát nějak tu krávu. Teďka je to kráva, tak dej mi to, že to je kráva skřížená s ovcí. Skřížená s mouhle. Čím to tam dole je nějaký hrníček, tam bychom mohli jít. Skrévo, ne? Mhm. Já jsem byl rád, že jsem teďka dostal krumpáč. On jde proto, že jo? Doufám, že jde proto. Proto jestli jo, tak jsem rád. Tady mezi tím vytěžím nějaké toto. Že jde proto, že jo, jde proto, nice. Asi by bylo lepší, když jsme to táhli tím vrchem, ne? Ale jako, teď už to je jedno, ne? Jo. Dobrý, vzal to tam, dobrý. Teďka si vezmu krumpáč. Třeba máme teďka hodně. Teďka bude potřeba hlavní kamení. Nebo spíš asi tam ten vagón je úplně k hovnu. Se mi tak zdalo. Vem to ten kamení, dělejte. Kamení. Teďka dřevo. Jo, tak. Kámo, konečně nějaký lidi, kteří chápou můj systém. Jsi to předtím tady dělal takhle, že jsem tady nechával koleje na potom.
Oni všichni mi to brali, tak já jsem na to potom kašlo. A skvělý, to už někdo chápe, to je můj systém. To je dobrý systém. Dělej. Oni. Dělej, běž! Dej to tam. Voda. Pozor, voda. Come on. Dobrý. Hlavně, dobrý, všechno funguje. Co byste to vzali? Dobře, on vezme tam to, to je jedno. Nice, jo, sorry. Takže já těžím, okej. Okay. To bude asi delší video trochu. Když říkám delší, tak myslím fakt trochu delší. Co je nuda. Jo. Jsme na 110 metrech, nice. Jo, dobrý den. Já si ten vozík byl docela dobrý nápad, tak jak tam můžeme dávat víc těch materiálu, tak jako to je lepší. A potom bych určitě koupil... Kam co dělá? Dělej. Já když tak kdyby mě naštval ten tweety, tak jako já když tak můžu dělat to, že jeho sežeru, jako já jsem dinosaurus, takže toho tweety ho můžu když tak sežrat. Takže mu radím ani než naštve. Gizda. Potřebujeme dřevo. Díky. SOS. Kamu to je bus? Kamu je tam na demo, tak proč to byli ze mnoho slopně, hejzle? Měl jsem to rovnou, ale už se asi trochu stavěl. Kam to jo, tak to? A ještě ne. Tady toto. Ještě to nestavte, hlavně to ještě nedostaví. Ještě máme fůru času na to udělat ještě pár náhradních kolejí. Dobrý.
No bo jsi to dostal Twitter. Twitter, ty jsi takový hajtlík, Twitter. Twitter, Twitter. Dobrý, uf. Ne, ne, já se to už tam nedělají další. Perfektní, já jsem to tam. Toto, toto. Na, toto. Mhm. Půl kolejí, takže nice. Co jsme to tady postavili? No okej. Teďka jsme docela daleko. To je nice. To je vlastně dobrý, takhle to je mega dobrý způsob to takhle rozšiřovat vlastně, jako jestli šetřit ty. Dřevo, dřevo, SOS, dřevo. Dřevo, dřevo, SOS, dřevo, dřevo. Dřevo, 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 SOS, SOS. Co děláš? Co děláš? Co děláš? Takový i styl. Tak, perfektní. Kámo, tak to je mega easy hrát tím pádem. Stačí si vždycky jenom našetřit dopředu. Můj rekord byl 300 metrů. 300 něco metrů, takže jdeme to zkusit. Myslíte si, že to překonáme dneska? Jak dlouho vůbec natáčíme? 20 minut, nice. Já mám rekord, dáme dneska rekord. Nejdál, kam jsme se dostavili. A nejdelší video. Takže nejdelší mé video, myslím, že mělo nějak 34 minut. Nice, on už tam šetří, nice, tak to jdu pomoct. Jestli se ptáte, co to právě teďka dělám? Jo, zkracuju těm lidem cestu. No. Hop. Hop. Ize. Hop. Hop. Chápe, tady můžu jít jenom na jedno místo pro dřevo. Hop. SOS, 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 SOS. Položte to! Dělej, polož! Come on, nice! Uf, kamo, máme jsme ztratili takovou hrst, kamo, kolej, že já bych si vzal toto, ne. Nechcete šetřit na další mašinku? Tak vezmu ještě tady toto. Máme málo toho, kamenia.
Počkat, co se... Polož to tady. Dělej. Díky, kolo je, budeme hodně potřebovat. Kámo, nice, on šel pro další šroubek, nice, on je dobrý. Kámo, sice tweety nebyl tak moc dobrý, ale tweety teďka je docela najeťák. Tvíte maka, tvíte maka, tvíte maka, maka, jak svině. Ty boga, to jsem toho unesl, kámo. Čím to je? Dělej, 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 SOS, SOS, SOS. Kámo, ty jsi tam položil, kámo, ty jsi tam položil, koleje. Hnedka vedle. Já jsem, já neumím trefit normálně, já jsem. Dělej, dělej. Kameňa! A tady jsou ti krádežníci, paněte. Hm, hm, jsou mnou problém, já tě sežeru. Sežeru tě zaživa, vypadni. Máš se mnou problém? Máte se mnou problém? Máš se mnou problém? Pojď do ringu! Máš se mnou problém? Máš se mnou problém? Vypadni! Mazej! Kam jdeš? No, umletí k smrti! Padni! Oh no. Ká, to jsem si vás našetřil teda. Ady. Já koupil tady... Ne, toto. To už máme málo, tohoto. Ne, nekupuj to! Ne, prosím, ne! Ne, toto! Toto. Jdeme na to. Stavěj dolů, no. Jo. Tak. Jestli byste chtěli nějaké videa z Robloxu třeba, tak klidně. Pište do komentářů, stačí říct. Všim cokoliv, co budete mít zájem. Mně je to GTAčko. Já bych vlastně to postavil tady tímto směrem, takhle jakože. Tak, vezmu kámoše, pojď k nám. Alfrede, pojď, Alfrede. Koukejte, koho jsem našel, koukej, koho jsem našel, Alfrede jsem našel. Počkej, ty budeš tady.
jsem svak. Čas bugne a vezmu všechny koleje. Čau, Freda. Alfreda! Alfreda! Koukej na Alfreda! Koukej na Alfreda! Koukej na Alfreda! Alfred. Netěž Alfreda! Chudák Alfred! Ježiši Maria! To jsi viděl zabíjení z Alfredu! Ježiši Maria, těch je tady fakt hodně. S bohem Alfreda. Kamu, kde to viděl zabíjet Alfreda, pochopte? Chápete to? Prostě přijde a zabije Alfreda, to není normální. Dělej, šutrák. To je hrozné, vždycky tady ta tma takhle. Tačíme 31 minut, nice. Kam já se bojím, že tohle nedokončím, ani jsou až moc dobrý. Myslím, že v tomhle videu to asi nedokončíme. Ale to kdyby jsem měl hrát sám, tak kámo, to bych nedal. Sorry, kámo. Pojď. A co děláš? Děli z toho, on normálně to vzal. Máme. Tak. Hodil by se nám shooter. Myslím si, že máme problém se shooterem. Jo! Máme na lokomotivku! Jo! Ano! Jo! Máme lokomotivku novou! Nice! Jinak už nemáme na nic. Ale koupil bych sem potom tohle, co to je? Auto pick up komi... Jo, to je dobré! Toto bych sem vzal potom. Jaký jsem silák. Ah. Come on, posiluju. Come on, tak tomu se říká posilka. Come on, už vím, jak pojmenuju tohle video. Jestli jsem tak opravdu pojmenoval, tak jako... Já to nemám to dřevo. Proč je to dřevo zelené? Aha, to je dřevo z kaktusu. Nemyslím si, že kaktus má dřevo. Okay. A já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Protože, jako dokončili jsme to hodně daleko, máme 250 metrů, takže skvělý. A já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak zanechte like, především odběr a čus!